Sestry a bratři, všechny vás srdečně vítáme na zimním stadionu. Za malou chvíli začne program pouti společnou modlitbou růžence. Abychom se ale mohli dobře modlit, protože nás je hodně, musíme udělat nějaké drobné opatření. Prosil bych vás, kdybyste cokoliv potřebovali vědět, zeptejte se pořadatelů, kteří mají pásky nebo malé vystačky na hrudi. A kdybyste někdo hledali děti, tak přijďte se k tomuto pultu a dovádějte se dolů, případně k hlavnímu vchodu, to je jedno. A tady hlavně se ještě zapojí do toho prostoru, kde jsou tohle betonové schody. Na obou dvou bočních stranách stadionu vždycky na levé i na pravé straně dostatečné množství. Nyní jsme se společně začneme mluvit k růženci. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Věřím Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jen se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Pontským Pilátem, byl ukřižován, umřel, pohřben jest, vstoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí u pravici Boha Otce všemohoucího, odtud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Otče náš, jenž jsi na nebesi, posvěť se jménem tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Slavná Maria, to Boží, prosím nás tíše, nyní hodinu smrti naší. Thank you.
Yeah.
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Kristův pokoj, ať je s vámi. Posaďte se, prosím. Milí věřící naší diecéze, vy, děti, mladí, sestry a bratři, přátelé, vítám vás spolu se světícím biskupem Josefem. Nebudu nyní vyjmenovávat všechny naše vzácné hosty. Bůh o nich ví a oni cítí v srdcích jeho přítomnost a já věřím, že jim zde mezi námi je a bude dobře. Liebe Freunde und Wohltäter, ich begrüße Sie alle hier in der Nähe unserer Kathedrale des Heiligen Geistes. Gott segne Sie alle. Herzlichst willkommen. Kdybyste věděli, jak vroucně jsem skoro půl století prosil Pána, aby mi dal možnost shromáždit vás takto na nějakém místě, když do katedrály bychom se zdaleka nevešli. Moje touha se dnes plní. Chvála Bohu. Bohu chvála. Chtěl jsem vám... setkat v Duchu Svatém za vaší veliké iniciativy. A to je něco nesmírně krásného. Jsem si vědom své velké odpovědnosti. Dnes však s radostí vidím, jak mnoho se vás sešlo. Omlouvám se těm, kteří se nedostali dovnitř. A věřím, že se všichni navzájem si chceme pomáhat. Čem? Aby nás živá víra úplně pronikla a my se mohli s celou společností těšit, že nás pro naši spolupráci s milostí a vzájemnou lásku má Bůh rád a že nás bude podporovat, abychom co nejvíce rozmnožovali dobro. Když mluvím o svých 30 letech trvání naší diecéze, nechtěl bych se příliš ohlížet dozadu. Nebylo by smysl prodírat se jen tak spletitostmi dějin, ale smysl má nechat se inspirovat tím dobrým, co v nich bezesporu bylo, a poučí se z toho, co dobré nebylo. Ve svých 4 pastýřských listech jsem se snažil podrobněji vám to vyložit. Bezprostředně předcházející novénou, připravenou monsignorem Sochou, jste až do dneška uvažovali o tom veliké tajemství církve i naší církve místní Králové Hradecké. Církev není pouze lidská organizace, je to vnitřní přátelské společenství v Duchu Svatém se samým Kristem, Božím Synem a jeho i naším nebeským Otcem. Celé to období, které si zde dnes připomínáme, je jistě také dílem Boží prozřetelnosti. Nebylo by rozumné příliš toto dílo kritizovat. Spíš Boha usmířujme za nedostatky a děkujme mu za dobro, ze kterého žijeme, především za víru a zbožnost i kulturu
našich předků, našich otců a matek. Je toho tolik, za co musíme být vděční. A je i dost toho, zač můžeme volat sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. A nač můžeme být křesťanské pokoře hrdí. Dnes je svátek nás všech, biskupů, kněží, řeholníků a řeholnic i laiků, celé diecéze. Toto je den, který učinil Pán, jásejme a radujme se z něj. Když mám mluvit za sebe, jsem jen slabý člověk, kterého Pán už tak dávno rozhodnutím papežského stolce postavil na toto místo a kterého jste vy, moji přátelé, přijali takového, jaký je. A velmi mnozí jste za mnou věrně stáli, navštěvovali mě, pomáhali mi už přes 40 let. Proto jsem si tolik přál, abychom se všichni, kdo jsme se dožili nově získané svobody, sešli, abychom stáli před Pánem jako celá diecéze, jež může vděčně hodnotit minulost a s důvěrou rýsovat rozumnou koncepci pro budoucnost. Jan Pavel II. Ve své poslední knize Překročit práh naděje říká spolu se svatým Augustínem: pro vás jsem biskup a s vámi jsem křesťan. Nedá se asi lépe vyjádřit to, co dnes cítím, když se s otcem biskupem Josefem dívám do těch vašich předmluvních řad. Zamysleme se. Ve zbožném dojení, každý sám nad sebou, abychom se mohli zúčastnit této slavnostní jubilejní bohoslužby a celodenního apoštolského setkání. Bože, tvůjský slíbil všem, kdo se shromáždí v jeho jménu, že bude uprostřed nich, kde jak pocítíme, že je přítomen mezi námi a naplňuje naše srdce svou milostí, slitováním a pokojem, abychom vždycky hledali pravdu a jednali s láskou. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věku. Oh,
smrti do života a proto milujeme bratry. Kdo nemiluje, zůstává ve smrti. Každý, kdo nenávidí svého bratra, je vrah. A vy víte, že žádný vrah nemá v sobě trvalý a věčný život. Z toho jsme poznali lásku, že Kristus za nás položil svůj život. Také my jsme povinni položit život za své bratry. Sami víte, že v současné společnosti ani mezi námi není všechno v pořádku. Stačí otevřít rádio, televizi, noviny. Často se zdá, jako by zlo vítězilo. My sami však chceme žít dobrém, šlechetně a v křesťanské lásce. A také šířit dobro, šířit ušlechtilost a lásku kolem sebe, i když musíme zápolit s mnoha těžkostmi. Některé pocitujeme dokonce i zde na stadionu, vidíte, ten nedostatek míst. Děkuji vám všem, všem vám odplať bohatě, za vaše porozumění a za vaši tak mnohostrannou spolupráci za posledních 5 let i za těch dalších zpátky 40. Jedinec nezmůže sice mnoho, ale jako celek, jako křesťanstvo jsme silní dost, jsme nezanedbatelná část společnosti. Jsme jedním evangelním kvasem a proto záleží na nás, jaké budou východní Čechy, jaký bude náš národ, jaké klima bude v celé naší vlasti. Na nás je, abychom inspirovali a společně uskutečňovali rozvoj duchovní i hmotný hodnot. Postavy jako ta dnešní jsou užitečné, ale hlavní je, abychom všichni věřili a podle své víry
jednali, pak zvládneme všechno, co od nás chce, jak přítomnost, kterou spolu utváříme, tak budoucnost, do které jdeme. Říkám to zvlášť na povzbuzení těch z vás, také mladých, či dokonce i dětí, kdo se někdy cítíte jako osamělý voják na válečném poli, sami. Nebojte se a vytrvejte, Bůh je s námi. Pomáhají nám i naši přátelé, také ti, kteří jsou už v nebi, a další lidé dobré vůle. Liebe Freunde und Wohltäter, alle ihre Güte und Verständnis vergelt Gott reichlich. Nejde, moji drazí, napravit a zlepšit všechno najednou. Mnohé se však už podařilo, například dokončit také dík dobrodincům i zdaleka tu náročnou opravu biskupství, díky náboženské a kulturní vyspělosti a díky pomoci nezištných lidí, veřejné správy i soukromých dobrodinců. Nejsme tak daleko, jak bychom být chtěli, ani jak jste někteří čekali. Ale když vám dá čas, podaří se to také to, co je zatím jenom v našich srdcích. Úžasli bychom, moji drazí přátelé, kdybychom přesně věděli, kolik lidí se dnes a už dávno modlí za uskutečnění našich dobrých úmyslů. Když na to pomyslím, dojímá mě to a nedostává se mi slovo. Naše diecéze má nyní poprvé ve svých dějinách dva biskupy. Jsou jimi ten nejstarší a ten nejmladší člen biskupského sboru našeho státu. Bezúhodný život mého nejbližšího spolupracovníka v biskupském údělu, otce Josefa, jeho mládí, umění jednat s lidmi, zvláště s mladými, dávají záruku, že svou práci bude konat dál tak dobře jako dosud a s přibývajícími zkušenostmi ještě lépe. Modlit za nás oba i za celé vedení diecézy. Nyní bych se měl pokusit narysovat nám rozumný výhled do budoucnosti. Je tolik ohrožena bojovnou i sekularizující nevěreckostí. V ní je kořen všech válek, ekologických katastrof, krizí rodinného života, termonukleárního nebezpečí, bezohledného sobectví i ostatního zla. Avšak někdy i my věřící selháváme. Bolestným problémem je i situace našich kněží. Vidíte je před sebou. Jsou už většinou staří, unavení, často i nemocní. Rád bych zde před vámi zhodnotil jejich apoštolskou lásku k vám ke všem. Po dlouhých 40 let denně se namáhali za součinnosti těch nejaktivnějších z vás a za nepředstavitelně těžkých podmínek pracovali v duchovní správě a zůstali věrní. Všem jim patří náš dík a převeliká Boží
odměna. Zasloužíme si, abychom všichni je měli v úctě a starali se o ně. Byli bychom rádi, kdybychom kromě stálého teologicko-praktického doškolování mohli každého kněze i jáhna aspoň jednou za rok poslat do lázní nebo na pořádnou dovolenou, či jinak je podpořit a zahrnovat vděčností, úctou a láskou, aby vám pak mohli dál ještě a kvalitně sloužit. A my všichni se musíme ze všech sil snažit, aby přibývalo dobrých kněžských a řeholních povolání. Mladé kněze, naše milé bohoslovce v Praze a v Litoměřicích i jinde a začínající řeholnice zvlášť pozdravujeme. Je nutné, aby zráli i v tom, co jim nedal seminář a přípravná léta, aby si kromě svého elánu a idealismu osvojili i sebekázeň, pokoru a obětavost uprostřed Boží rodiny církve. Když se někde bohužel ještě ozývá Bůh ano, Kristus ano, církev ne, pak z tohoto místa a z tohoto setkání by mělo zaznít jednoznačné a důrazné Bůh ano, Kristus ano, církev ano. Ano, i přes její slabosti. Rádi budeme zintenzivňovat snahy ekumenické a pomoc misijím i v zámoří, přijímat i poskytovat pomoc krajanům zahraničí, například na Ukrajině, v Čechohradě a jinde, ale především činnost naší charity, která je tolik potřebná a u nás, Bohu díky, podivuhodně rozvinutá. Neplánujeme její další rozšiřování, ale spíš prohloubení. Pokračujeme také s pomocí přátel ve výstavbě pastoračního a apoštolského střediska. Des Pastoralzentrums mit Frau Sieger Hilfe, unserer Freundin. Je nejvíc pravděpodobné, že budoucí materiální i finanční zabezpečení církve dozná úpravy. Doufáme však, že vzhledem k tomu, co se snažíme dělat pro dobro celku, nám bude umožněno pracovat bez tíživých hmotných starostí. Věříme, že odpovědní činitelé u nás správně ohodnotí naši stabilizační snahu a obohacující vliv křesťanů a že nám pomohou v naší činnosti pokračovat. Další naší velkou starostí je mnohem větší zapojení vás, laiků, do života a působení církve. Myslím, že i to se vám líbí. V praxi to znamená především
uzdravení nebo podpora již existujících farních a pastoračních rad, které by měly pomáhat činorodě, ale v oddanosti a poslušnosti. Zde máte velké pole apoštolské činnosti i vy, muži i ženy, vy mladí z lidu Božího, vy laici. Vy můžete pomáhat kněžím umenšit tím jejich břemene, aby se mohli věnovat službě čistě městské. Snažíme se vytvořit podmínky, abyste se mohli starat o kostely a neobsazené fary, o hmotné stránce ve stvarnosti a do určité míry pomáhat i v duchovní oblasti, například trvalém dávnosti, práci katechetické či jako pastorační asistenti a podobně, v plné oddanosti vůči kněžím i vedení diecéze. Naším úkolem bude vyškolit více schopných laiků pro bohoslužbu slova a rozdávání svatého přijímání. Pomozte vybrat pro tyto úkoly ty nejlepší z vás, posvědčené láskou k papeži a biskupům, učelivé a připravené k nezištné službě nemocným a jich pohřbívání ze stůlí, někde právě pohřby příliš kněze zatěžují, hlavně časově, protože jsou nepředvídané a stěžují mu plánování kněžské činnosti. Když laik dobře a poslušně plní své poslání, dovede někdy lépe oslovit ty, mezi kterými žije a pracuje. Byl bych rád, kdyby se nám podařilo ve všech farnostech prosadit širokou a pravidelnou účast na duchovních cvičeních, na biblických hodinách, modlitevních setkáních či náboženských zkouškách náležit. Neméně důležitou oblastí je katechéze dětí dospělých. Prozatím s ní nemůžeme být spokojeni. Je tam snad ještě příliš mnoho naučného a málo praktické zbožnosti, málo výkony k duchovnímu životu a charitativní a evangelizační praxe. Je i málo hodin pro vyučování náboženství. Prosím vás, modlete se na tyto úmysly a buďme moudří. Naučme se rozeznávat, co je a co není dobré v literatuře, audiovizuální technice, ale i vůbec v politice, ekonomice, i sociální a kulturní oblasti. Když vám knihy a vzdělávací kazety připadají příliš nákladné a nedostupné, proč by nemohly existovat všude farní, půjčovny nebo knihovny. Díky Bohu v poslední době také přijímá vzdělávacích kurzů pro nejrůznější povolení, pro sociální kariérní práci, přijímá manželství i pro rodinný život. Jak si přeji být manželé a rodiče rodiny, aby se žili šťastně. Také jsme vděční těm, kdo evangelizačně pracují v nemocnicích, armádě, mezi vězni i v komisí Justitia et Pax, Spravedlnost a mír při biskupské konferenci a na našich krásných poutních místech. A konečně s láskou pozdravují naše drahé nemocné a vás stáhnoucí, bratry a sestry, vaši nejbližší vás někdy opomíjejí, ale váš biskup a naše diecéze na vás myslí. Vydáváme pro vás každý měsíc zvláštní dopisy, čtené i jiných diecézí. Vy můžete být skutečným požehnáním, cílem,
církve a diecéze i vašich farností, když ve svaté důvěře vložíte své starosti a utrpení do rukou Božích a trpělivě a ve spojení s křížem našeho Pána budete svými mocnými modlitbami podpírat činnost těch, kdo pracují pro evangelizaci i navenek. Spoléhám na vás, moji milovaní, a denně vám posílám požehnání i těm, co se o vás starají. Rádi budeme čerpat zkušenosti také z jiných diecézí a rádi se od nich povzbudíme. Duchovně se scházejme nejen dnes, ale často ve velké svornosti a jednotě, nejen při liturgii, ale i nad stránkami 14 denníků IKD, informace a formace Královéhradecké diecéze. Dosud ho málo využíváte a je to škoda. I tyto sešity nám jsou nápomocní být tím, čím máme být pro náš vlastní svět, evangelním kvasem v těstě lidstva. Bratři a sestry, hovořím jen prostě, ale upřímně a ze srdce otcovského a bratrského. Už 45 let vás nosím v srdci, všude. Byli jste se mnou duchovně ve věznici i nyní na mých cestách po vašich farnostech ve svaté zemi, ve Fatimě, v Římě. Jste se mnou i na jednání naší biskupské konference. Mohu dělat chyby a velmi se za každou omlouvám, jedno však nemohu, nemohu vás nemít rád. Nemohu přestat vybízet ke křesťanskému zpřátelování. Jsme si přece blízko. Věřím, že chápete, co jsem dnes chtěl shromáždit vás na toto místo, aspoň do blízkosti katedrály svatého Ducha, když nelze přímo do ní. Jako váš biskup všechny vás sjednocovat se všemi. Kolem oltáře, pod křížem, u sochy Panny Marie, před památkou dovezenou z Nazareta z dílny svatého Josefa, před vzácnými ostatky nebeských patronů, hlavně svatého Václava, na jehož hlavě dosud spočívá koruna českých králů. Za duchovní přítomností svatého Vojtěcha, rodáka z Libice nad Cidlinou, svatého Klementa, papeže a mučedníka, ochránce naší diecéze spolu se svatým Janem Nepomuckým. Každý přelévejme do každého tu svou radost nad naším výročím. Děkujme nebeskému Otci i všem, kdo mají nějakou zásluhu. Pomozte nám i všichni milovaní bratři a sestry, vaši duchovní otcové by bez vás zmohli málo. Vroucně a naléhavě proste svatého Ducha, vzneženého tituláře našeho katedrálního chrámu. S pomocí Boží a srdečné vzájemnosti můžeme udělat nesmírně mnoho pro záchranu, pro štěstí, pro spásu všech. Je-li Bůh s námi, kdo proti nám, když on ani vlastního... Když on ani vlastního syna neušetřil, ale vydal ho za nás, za všechny, jak by nám s ním nedaroval také všechno ostatní? Kdo by nás mohl odloučit od lásky, kterou má k nám Kristus, snad sloužení, nebo útis, nebo pronásledování, nebo hlad,
nebo nuzování, nebo nebezpečenství, nebo zabití, ale v tom ve všem skvěle vítězíme skrze toho, který si nás zamiloval. A já jsem přesvědčen, ani smrt, ani život, ani anděle, ani knížata, ani nic přítomného, ani nic budoucího, ani mocnosti, ani výška, ani hlubiny a vůbec nic v celém stvoření nás nebude moci odloučit od Ducha Svatého Boží lásky Kristu Ježíši našem Pánu. Do dalších dnů a do třetího tisíciletí nám žehnej Bůh a provázej nás přímluva Panny Marie svatého pěstouna všech patronů této svatodušní diecéze. Tátře, děkuji vám všem i těm, kdo pomáhali a pomáhají ze svých domovů, hlavně nemocným, i těm, kdo v této chvíli konají doma nezbytné služby. I všem sympatizujícím. Amen. Věřím jednoho Boha, poslal si nám svého syna, aby nás zachránil pro život věčný. Dej, ať si vážíme svého vykoupení, s nímž ukazuješ, jak nás máš rád. Od seslání Ducha Svatého nemusí člověk žít při tmí polopravd, a není odkázán jen na schopnosti svého lidství. Uč nás, abychom ve světle Ducha Svatého a v síle jeho daru byli věrohodnými svědky tvé pravdy. Die für den Herrn Bischof arbeiten kann, möchte ich heute bitten, dass in christlicher Freude und Hoffnung ein echter Dialog und Austausch zwischen den verschiedenen Kirchen stattfinden wird, was zu mehr Gerechtigkeit, Friede und Bewahrung der Schöpfung führen soll. Bylo nám dopřáno dožít se konce tohoto století všech převratných změn, tak nadějných, radostných a plných příslibů. Prosíme tě za ty, kdo už zemřeli, dej jim slávu věčného života, odměň je za všechno, čím tě tady na světě oslavovali, a nás, kteří ještě putujeme dějinami, posiluj v naději na vzkříšení mrtvých a život věčný. Jedno plod země a lidské práce. Modlí se kněz při obědování darů chleba a vína. Na oltář, kde se zpřítomňuje tajemství našeho vykoupení, patří všechno, čím člověk žije. Jeho bolesti a strádání, to, v čem hledá smysl svého života, čeho se zříká ve prospěch druhých, čím rozvíjí své schopnosti. Člověk tak naplňuje Stvořitelovo odmaňte si země. Obětní úkol spolu s chlebem a vínem přináší
dělící polovice o přemýšlení, své vynalétavosti, svých obětí, umění, vytrvalosti a své lásky k Bohu a k bližním. Děti mají svůj svět. S nápaditostí uměrné věku reagují na všechno, co se kolem nich děje. Obrázky, které přinášejí, jsou projevem jejich vztahu k Bohu a růženec zhotovený z plodů země je potvrzením, že se i děti modlí. Děti z ústavu neslatelné vyjadřují prací svých rukou vděčnost těm, kteří je s velkou láskou a trpělivostí zasvěcují do tajemství světa a života a pomáhají jim otvírat mysl i srdce pro hodnoty Božího království. I oni se radují, že mohou být společnosti církví a světu užitečné, přinášejí obědí eucharistie, co mají rády a co jim pomáhá překonávat úděl jejich života. Berník je znám svou kvalitou i za hranicemi. Symbol srdce, který zástupci tohoto města této mši svaté přinesli, je nám všem připomenutí, že člověk má takovou hodnotu, kolik lásky je v jeho srdci. Kolidou od pana ředitele projektantů až pracovníkům balírně radovat z toho, že jejich snažení není zbytečné. Klášter není místem nic nedělání, že oni se slyší duchem svých zakladatelů, kteří se většinou řídí stanovami svatého Benedikta v modlice a pracují. Sestry Notre Dame, které už před rokem 50 tady v Hradci působili a příští v roce se mají k nám vrátit. Neskromně vlastní firma připravili rouha, které přispívají i Hradce do služe. I průvodce kamenický má toto pomíní průvodce zastoupení. Opracovaná žula slávnice, které to kámen posvětil v jubilejním roce 330 let královéhradecké diecéze biskup Karel Očináček věnují jako kolce práce vnitročeští kamenici jako základní kámen pro stavu prvního nového kostela hradecké diecéze. Karita se poslední nedělí diecéze vždy rozvinula. Projekt Červenokostelického hospice pro trpící a umírající se zrodil nebo ze ekonomický potřeb dnešního člověka, ale je motivován mezi svou láskou hrát a pomíjení se a nevedá pro rozvědět. Zástupci firmy z Neradova přinášejí umění důvod svíci, na které je zobrazena katedrála sv. S biskupským znakem našeho ordináře. Vyjezdil se od svého vyhnání ze Slovenska. Ve velkém počtu jsou zastoupené i sestry svaté Trojice, Centr křesťanské lásky, Benedika, Přechrky, modlitbou obětí a prací. Se podílejí na radost a těchost všeho, co se na území našeho biskupství děje. Voda se skutečně zná po celé Evropě a po celém světě a tak nám přinášejí asi našim biskupům nějaké vody a my bychom si měli přát, abychom kráčeli v síle Boží pravdy.
která by měla podle kolonie musí být oddělávána na tom zemědělce. Tyto práce namává. Platí při ní biblické potu tváři, budeš mít svůj tlér, bramboli, cukrováře, pavoviny, kukuřice, jsou neméně ceným darem obědi eucharistie těch, kteří se na polí našich věcí se starají o to, aby se vyjadřili. Skládky světla nad Sázavou posílají na toto věci se setkání obědi eucharistie jako dar se svým dílem doručené konvenčky. Je to věký pozdrav od městům sklad, kteří slouží k osobu a na malou práci.
aby Bůh přijal oběť své církve. Přijmi naši účast na Kristově obědi a pohled s otcovskou dobrotou na toto zhromáždění, kde jak pravdivě poznáváme, co je v tvých očích správné a prospívá sláva se, a kéž o tom dovedeme jednat duchu bratrské lásky a vzájemné důvěry skrze Krista našeho Pána.
života a kraj spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit a v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, zhromáždí a sjednotí Duch Svatý. Recordare, Domine, Ecclesiae Tue toto arbe diffuse, ut eam in caritate perficias, una cum Papa nostro, Ioanni Paolo, et Episcopo nostro, Karel, et universo per Piero. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději na vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi do svého světla a divní tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, a tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Pamatuj na svého služebníka, biskupa Bořice, který odešel, dnes je tomu právě 38 let, z tohoto světa Tobě Bože. Byl pokřtěn Krista a stal se mu podobným ve smrti, dej, ať se mu podobá i ve vzkříšení. Skrze něho vlastním a v něm jeho je všechna, že zasává. Bože Otče všemohoucí, jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se do modlí. Bože náš, jen si na nebesí, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi.
pozvání večeři Beránkově. Pane, to se slovíci, aby se nešel, ale že mě slovo a vše vezem. Svaté přijímání se bude podávat ve všech uličkách, kolmých na řady sedadel, to znamená i na těch všichních na schodě. Bude se podávat také dole na ploše, nahoře na obchozech. Prosíme vás, abyste uličky, zvlášť ty schody, nechali po dobu svatého přijímání, pokud možno průchozí. Kněží přijdou na místo, jděte ke svatému přijímání k tomu, kdo je vám nejblíž, uvidíte. Nemusíte se tlačit, klidně a pomalu na každého se dostane. Ke svatému přijímání samozřejmě přistupuje pouze ten, kdo je na to náležitě připraven. Thank you.
nás rozhodnutí jednat podle tvé vůle a vydávat svědectví pravdě a lásce skrze Krista našeho Pána. Modleme se, všemohoucí věčný Bože, dej, ať po vzoru svatého mučedníka Václava žijeme moudře a spravedlivě, ať statečně usilujeme o to, co slouží nastolení tvého pokoje a zlo přemáháme dobrém skrze Krista našeho Pána. Amen. A nakonec se tu cítím doma i proto, protože po meči
náš rod pochází z Lečí nad Sázavou, čili z této říše jste z východních Čech. A tak děkuji otci biskupovi za to pozvání sem. Mě opravdu dojalo, když tak říkali, jak po 40 let toužil potom, aby měl takto svůj diecezi před sebou. A co bych vám chtěl? Víte, jaký je dneska den? Dneska je 12. listopadu. A víte, co bylo před 5 lety? To jsme byli také v takové aule, jako já, mnoho z vás asi. Tam vlastně to jsme byli v bazince svatého Petra a tam byla svatořečená svatá Anežka. Přesně před 5 lety. A ona nám pomohla. My jsme jí také něco slibovali. A já bych dal sobě nám všem, abychom to také slibili. Víte, před těma 5 lety to bylo něco. To jsme po něčem toužili, to jsme opravdu něco chtěli, to jsme chtěli něco uskutečnit. Kéž nám Pán dá tu milost. Aby opravdu v té naší vlasti pravda a láska vždycky vítězila. Přijel k nám světící biskup Pašin, generální vikář z této dieceze a rád by vás pozdravil. Brüder und Schwestern im Herrn, so viele sind hier, dass ich sie alle gar nicht sehen kann. Rundherum, ich freue mich mit Ihnen, dass so viele gekommen sind zu Ihrem Fest. Otcové biskupové, biskupské službě, bratři kněží, bratři Jánové, celá diecéze, králové, mám velikou radost, že společně s vámi zde mohu být i vás tolik, že vás všichni na ně nemohu vidět najednou. Ich darf Ihnen allen, zusammen mit unserem Bischofsvikar der Ratzinger, der hier in der Mitte sitzt, die Grüße unseres Herrn Diözesanbischofs Kurt Krenn und auch ganz herzliche Wünsche unseres Altbischofs Franz Schaak überbringen. Unser Altbischof ist ja mit Ihrem Herrn Diözesanbischof durch Jahre, durch Jahrzehnte freundschaftlich verbunden. Beide Herren grüßen Sie alle ganz herzlich. Máme radost, že společně s panem primátorem Prelátem Cimlem vám mohu předat pozdravy našeho civilního biskupa Kurta Krena a také biskupa emeritního Franze Žáka, který je po dlouhá léta spojen přátelstvím s vaším civilním biskupem Kalebočináškem. Vy jste také krátce po revoluci přihlásili na diecezi přátelé ze Švýcarska z kantonu Furchau a už u nás i u doma sněli. Mají veliký podíl na to, že se teď opravuje jezdnická kolej na pastorační centrum,
a pan Wiedemann, který stojí v čele, je takovým motorem celé akce, řekl, když se dověděl o naší vězezní pouti, tak řekl, my přijedeme, přijede nás hodně, taky přijelo 16 a říkají, my patříme k vám, k vaší vězezi. A tak vás jménem těchto přátel pozdraví regionální děkan Josef Raj. Ich habe vor wenigen Minuten den ehrenvollen Auftrag erhalten, ein paar Worte zu sagen. Lieber Herr Bischof Keil, liebe Schwestern und Brüder, wir sind ergriffen, zutiefst ergriffen, dass so viele Menschen und vor allem auch junge Menschen zu diesem rein religiösen Anlass gekommen sind. Das ist etwas Wunderbares. Ich möchte sagen, wenn man an die Geschichte denkt, dann ist das ein Wunder, was hier geschehen ist. Dieses Wunder, glaube ich, ist vor allem dem Gebet zuzuschreiben und eurem Bischof Karel, der ein ganz großer Beter ist und durch sein Gebet in dieser Diözese ganz sicher Wunder bewirkt hat. Otče biskupe, milí věřící, jsme hluboce dojati tím, co zde vidíme, že po tak dlouhé době je možné, že se zde sejde tolik lidí ke společné události, která má čistě náboženský charakter. Myslím i na pana prezidenta, na každou akci ho zve, protože dnes mezi nás nemohl přijet, přijel jeho kanceláře pan Ivan Medek, nám všem dobře známý, který to úplně promáčí. Děkuji za to, že tady mohu být s vámi a považuji za velkou čest, že mohu tomuto radostnému a myslím, že celé naší společnosti nadějí přinášejícímu shromáždění tlumočit přání všeho dobrého a co nejsrdečnější pozdraví prezidenta republiky Václava Havla. Svatému Otci, který zašleme z této slavnosti i svatého Otce k nám, tak pan biskup Josef vám představí nové kanovníky, které pan biskup při této příležitosti jmenoval. Pan biskup ještě většímu lesku téhle slavnosti jmenoval tedy tři nové kanovníky. Jedním z nich je sídelným kanovníkem při katedrále Hradci Králové je pardubický arciděkan Antonín Kindermann. Šestým kanovníkem při kapitule
Královéhradecké páter Hůbl z Lovčic. A českým kanovníkem při kapitule litomyšlské páter Jan Holas z Limburgu, ne, z Limburgu. Panu prezidentovi toto. Těšili jsme se, že mezi nás do Hradce Králové přijedete. Jsme rádi, že jste aspoň poslali jako svého zástupce, pana Ivana Medka, a svůj blahopřejný projev. Záleží nám na tom a vám jistě také, aby i nadále trval ten dobrý vztah mezi, dávejte pozor, Hradem, Hradcem a Hrádečkem. U příležitosti vyvrcholení připomínky 330. výročí trvání Královéhradeckého biskupství slibujeme si od tohoto celého jubilea obrození křesťanské víry ve východních Čechách a tím i umenšení morální a duchovní devastace způsobené uplynulým téměř půl století. Ať Bůh žehná vašim ušlechtilým snahám o povznesení naší vlasti i Evropy jménem všech 10 000 poutníků, je to můj podpis, a také jsem připsal jako bývalý vězeň svědomí. Pana Vendiera jsme také pozvali a odpověděl blahopřáním, ale omluvil se. I na něho vzpomínáme modlitbami. Svatý Otec upřímně děkuje za zprávu o oslavách 330. výročí založení Královéhradecké diecéze. Je dnes duchovně přítomen uprostřed křesťanského společenství Královéhradecké diecéze. Má přitom na zřeteli minulé časy, když bylo tak obtížné věnovat se evangelizaci. Tím více se dnes těší z vytrvalosti při vydávání svědectví modlitbou a pevnou vírou. Vyprošuje hojnost darů Ducha Svatého s vroucím přáním, aby cesta nové evangelizace přinášela bohatý užitek. Vždyť přece podle evangelních pravd týkajících se mravních a sociálních otázek není nemožné budovat společnost založenou na spravedlnosti, míru a opravdovém pokroku. Tímto přáním svatý Otec ze srdce uděluje zvláštní apoštolské požehnání vám všem, kdo jsou svěření do vašich duchovních péče. Milovaný svatý Otče, my všichni shromáždění dnes v Hradci Králové na celodiecézní pouti u příležitosti vyvrcholení připomínek 330. výročí naší diecéze, biskupové, kněží, jáhnové, řeholnictvo i laici, vám úctivě děkujeme za váš pozdravný dopis a za vaše apoštolské požehnání. Děkujeme vám za váš příklad živé víry a odvahy ke svědectví Kristu v dnešním světě. Ujišťujeme vás, že při slavné mši svaté, celebrované za přítomnosti svatých ostatků našeho hlavního zemského patrona, svatého knížete Václava, jsme se modlili nejen za naši diecézi a českou vlast, ale také za celosvětovou církev a za požehnání pro vás
i pro váš pontifikát. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Tak se všichni ještě pokloníme. Dobře. No.